Vítejte u dnešního videa. Asi každý má v dnešní době nějaký chytrý telefon a určitě mnoho z vás přes něj i kouká na toto video. Váš telefon, a dnes se budeme bavit zejména o Androidech, v sobě má funkce, o kterých hodně lidí nemá ani tušení. A právě na tyto v uvozovkách tajné funkce se nyní podíváme. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Desáté místo. Úspora baterie. Výdrž baterie u moderních smartphonů je asi tím největším strašákem. A proto pro vás mám velmi jednoduchý tip, který vám baterii pomůže šetřit. Pokud si nastavíte černou tapetu na domácí i zamykací obrazovku, vypne se tím automatické podsvícení pixelů a vaše baterka tak vydrží nabitá mnohem déle. Tato možnost ovšem funguje pouze na novějších telefonech, vybavených OLED displejemi. Deváté místo. Režim hosta. Váš mobil v rukou kamarádů nemusí mít vždy ideální následky. A proto je zde takzvaný režim hosta, který dovolí používat váš telefon někomu jinému a zároveň uchová vaše soukromé informace. Pro jeho aktivaci přejeďte po obrazovce zhora dolů dvěma prsty a klikněte na ikonku uživatele v pravém horním rohu. Objeví se ikonka Přidat uživatele a Přidat hosta. Osmé místo. Ovládání pohledem. Asi znáte ten pocit, když potřebujete ovládat váš telefon, ale máte rukavice. Existuje jedna aplikace s názvem Eva Facial Mouse a díky ní budete schopni ovládat svůj telefon nebo i jiné Android zařízení pomocí pohybu své hlavy. Aplikace je zdarma a najdete ji klasicky v obchodě Google Play. Sedmé místo. Mluvený text. Pokud vás nebaví číst a zrovna máte v mobilu nějakou knihu v PDF, můžete si ji nechat vaším telefonem automaticky předčítat. Takže nasadíte jen sluchátka a posloucháte. Jde to tak vlastně u jakéhokoliv textu, třeba i článků na internetu. Pro aktivaci předčítání jděte do nastavení. Tam zvolte přístupnost a poté převod textu na řeč. Tam si můžete pohrát s nastavením jazyka, rychlosti a tak dále. Poté jednoduše označte text, který chcete nechat přečítat a zvolte pokyn vyslovit. Šesté místo. Dálkové ovládání. Jděte do nastavení, zabezpečení, správce zařízení a zaklikněte políčka vzdáleně určit polohu tohoto zařízení a povolit vzdálené uzamčení a obnovení továrního nastavení. Nyní, když svůj mobilní telefon ztratíte, můžete ho na dálku například pomocí počítače lokalizovat a případně zablokovat, aby se do něj nikdo nedostal. Stránka, ze které lze mobil na dálku spravovat, je www.android.com/devicemanager. Páté místo. Lupa. Některým lidem se mohou zdát ikonky a především texty na jejich telefonech malé a nečitelné. A právě při těchto problémech vám může pomoci funkce lupa. Jděte do nastavení, usnadnění, gesta pro přiblížení obrazovky a funkci zapněte. Poté, když cokoliv budete potřebovat přiblížit, třikrát poklepejte prstem na displej. Přiblížení se pak dá redukovat pohybem dvou prstů k sobě nebo od sebe. Čtvrté místo. Hotspot. Tuto funkci možná většina z vás bude znát, nicméně pro ty, kteří neví, to může být poměrně zajímavé a užitečné. Funkce Hotspot vlastně znamená, že svůj mobilní internet můžete sdílet s jinými zařízeními pomocí Wi-Fi. Takže třeba když jste někde venku a váš kamarád nemá v mobilu internet, můžete mu zapnout hotspot a on se na vás připojí klasicky přes Wi-Fi. Hotspot zapnete tak, že půjdete do nastavení, připojení, mobilní hotspot a sdílení internetu a zvolíte Mobile Hotspot. Tam funkci můžete zapnout, případně klepnutím na tlačítko Další nastavit heslo. Třetí místo. Tajná hra. Tajné hry vkládá Google pravidelně jako takový dárek
do všech Android zařízení od verze 2.3. Má to však malý háček. Najít tuto hru může být občas dost náročné. Přesto se vám pokusím dát přesné instrukce. Jděte do nastavení, o zařízení, informace o softwaru a několikrát poklepejte na verze Androidu. Poté se vám zobrazí logo Marshmallow, na které když několikrát poklepete prstem, zobrazí se vám zmíněná minihra a vy se můžete pustit do hraní. Druhé místo, podrobné informace o telefonu. V systému Android existuje několik tajných vývojářských kódů, které vás pustí do skrytých funkcí telefonu. A jedním z nich je tento kód. ... 4636 ... Stačí ho jen napsat stejně, jako když někomu chcete volat. Tento kód vás přivede do jakéhosi tajného přehledu, kde naleznete podstatně více informací o vašem telefonu. Například detaily o baterii, síti nebo dalších parametrech. Dokonce je v tomto nastavení možné provést i test ping nebo vypnout funkci rádia. První místo, Factory Reset. Občas potřebujete vrátit svůj telefon do továrního nastavení. A pro takovou hlubší formu resetu do továrního nastavení, které smaže z telefonu úplně vše a dokonce přeinstaluje i firmware, slouží tento tajný kód. ... 2767 ... 3855 Dávejte si ovšem pozor, protože jakmile kód zadáte, žádné další potvrzení se k vám nedostane a proces resetování ihned započne. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.